Ahoj stavebníci, po práci uvnitř domu se zase přesuneme na chvíli ven. Čeká nás hydroizolace u vstupních dveří a také tohoto HS portálu. No a když už budeme dělat hydroizolaci spodní části, tak rovnou provedeme i zpětný spoj kolem celého domu. Tak pojďme na to. Abychom mohli hydroizolační vrstvu pohodlně nanést, je nutné provést kontrolu podkladu a vyrovnání všech nerovností. Pokud budeme aplikovat hydroizolační vrstvu po celém obvodu domu, provedeme zapravení všech mezer mezi cihlami v místě dořezů, drážek v cihlách či u ztraceného bednění, nebo mezer u zakládací malty pod první vrstvou zdiva. Pro tento účel lze s výhodou využít univerzální opravnou maltu s označením Planitop Rasa Ripara. Před nanášením malty navlhčíme podklad vodou. Přípravu je nutné provést i u vchodových dveří a HS portálu. Než přejdeme k provádění hydroizolace, je třeba provést dokonalé mechanické očištění stávajícího živičného pásu. U oken a dveří je nutné zkontrolovat, zda do exteriéru pod folií nevyčnívají vyrovnávací podložky, které se při instalaci oken a dveří vkládají pod purenitové podkladové profily. Pokud by tomu tak bylo, je nutné vyčnívající části podložek odstranit, například oscilační bruskou. Pro přechod mezi okenním profilem a ostěním nebo hydroizolací na základové desce použijeme samolepící butylový pás Mapeband SA. Tím si plynule spojíme vlastně ten soklou část a vodorovnou, tak, abychom zamezili případnému prasknutí v namáhané spáře. Stejnou bandáž budeme potom samozřejmě používat i na svislou část přechodu ostění a zárubní dveří, tak, abychom opět zamezili možnému vyprasknutí a poškození vlastní hydroizolace. Očištěný podklad napenetrujeme penetrací, kterou ředíme v poměru 1:10. Budeme penetrovat pomocí materiálu Plastimu Primer C. Po zaschnutí penetrace ideálně závisí na počasí podle teploty. Dnes je ta teplota kolem 20 stupňů. Řekněme, že po 2 až 4 hodinách po vyschnutí můžeme potom pokračovat v dalším kroku. We'll be right back.
U staveb z cihel plněných minerální vatou Porotherm T-Profi je dle doporučení výrobce vhodné přesah cihly v druhé řadě zdiva ve spodní části uzavřít vrstvou cementového lepidla. Podle plánované výšky zpětného spoje, který budeme vytvářet hydroizolační hmotou Plastimul 2K+, si předem nařežeme výstužnou tkaninu Mapenec 150, abychom po nanesení hydroizolace mohli s výstužnou tkaninou i hned pracovat. Plastimul 2K+, je dvousložkový, velmi pružný, rychle schnoucí hydroizolační živiční nátěr bez obsahu rozpouštědel a tedy bez zápachu. Před aplikací je nutné obě složky promíchat. Postupujeme tak, že napřed pomalými otáčkami začneme vymíchávat tekutou směs, do které postupně přimícháváme sypkou směs. Je třeba dodržet přesný poměr, což nám samozřejmě usnadňuje už balení, v kterém jsou tyto dvě složky připraveny k okamžitému vymíchání a k následnému použití. Hydroizolaci nanášíme ozubeným hladítkem s výškou zubu 6 mm. Do vrstvy hydroizolace následně vložíme výstužnou tkaninu a hladkou stranou hladítka tkaninu zapravíme. Podle potřeby hydroizolaci doplníme či rovnoměrně rozprostřeme v celé ploše a následně zahladíme plochým štětcem. Důležité je pamatovat na to, že na hladítko nesmíme příliš tlačit, aby nám na podkladu zůstalo dostatečné množství hydroizolační vrstvy. Na purenitový profil ani na ostění u otvorů výstužnou tkaninu Mapenec 150 nevkládáme. Jakmile máme provedenou první vrstvu hydroizolace, to znamená, hydroizolace musí být dokonale vyschlá, při teplotách okolo 20 stupňů ideálně počkat minimálně 24 hodin, můžeme přikročit k aplikaci finální druhé vrstvy dvousložkové hydroizolace Plastimu 2K+. Do druhé vrstvy už se vlastně nevkládá znovu skelná síťovina Mapenec 150. Hydroizolace se nanáší pouze hladkou stěrkou. Poté, co si hydroizolaci náplikujeme na všechny části, můžeme na finále zatřít do hladka štětcem. Samozřejmě musíme dávat pozor na to, abychom správně měli udělány veškeré kritické body, ale ty už byly opatřeny bandáží v prvním kroku, čili v tom druhém kroku v pořádku. Hydroizolaci doporučujeme vždy přetáhnout i do spodní sokolové části přes zpětný spoj hydroizolace, tak, aby hydroizolace plnila svou funkci.
Druhou vrstvu hydroizolace necháváme vyzrát 4 dny a následně na ní můžeme nalepit soklový polystyren. Polystyren na hydroizolaci lepíme k tomu určenou purpěnou. Pěnu naneseme na obvodový rámeček a vnitřní podélnou linku, případně šrafování ve středu desky. Pro snadnější manipulaci a urovnání polystyrenových desek můžeme na desky aplikovat terče cementového lepidla. Nalepený soklový polystyren po vytvrdnutí lehce přebrousíme a zbavíme případných nečistot. Na polystyren budeme nanášet dvousložkovou cementovou hydroizolaci Mapelastic. Abychom materiál stihli včas zpracovat i při vyšších venkovních teplotách, je ideální si množství rozdělit na dvě poloviny a smíchání složky A se složkou B provést na dvě části. Namíchanou hydroizolaci naneseme nejprve v takzvané nulové vrstvě na polystyren rovným hladítkem a následně na tuto nulovou vrstvu znovu naneseme materiál ozubeným hladítkem s výškou zubu 6 mm. Do vrstvy cementové hydroizolace vložíme výstužnou tkaninu Mapenet 150, kterou zapravíme rovnou stranou hladítka. Po dokončení venkovních omítek ošetříme cementovou hydroizolací Mapelastic také přechod izolantu a omítky. A to je pro dnešek v rámci hydroizolace a zateplení soklů všechno. Těšíme se na vás zase příště u dalšího videa. Do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří.